Ahoj, dnes se budeme bavit o čištění senzoru fotoaparátu. Vůbec nejdříve se podíváme, jak vlastně poznáme, že je potřeba senzor vyčistit. Vytvoříme si 3 kontrolní snímky, na fotoaparátu si nastavíme maximální clonové číslo, ISO na 100 a vyfotíme nějakou světlou plochu, výborně se k tomu hodí například obloha. Na fotkách pak budeme hledat tmavé tečky, které se nachází na všech 3 snímcích na stejném místě. To jsou naše nečistoty na čipu. Pokud jich tam nalezneme větší množství, pak je třeba čip vyčistit. Jestli vlastníte Photoshop, tak vám teď ukážu trik, jak snadno identifikovat všechny nečistoty na čipu. Vyfoťte zmíněné 3 fotografie v RAWu, otevřete je v Camera RAW, ťuknete na štětec pro odstranění bodů, zatrhněte vizualizace bodů a Camera RAW vám zobrazí všechny rušivé body. Když budete přepínat mezi snímky, nečistoty na čipu zůstávají stále na stejném místě. Pokud fotku zvětšujete, objevují se další a další nečistoty. Pustíme se tedy do čištění čipu. Začneme metodou, kterou nám nabízí většina fotoaparátů a má ji zapracovanou přímo ve své nabídce. Je to ultrazvukové čištění a máte ji určitě ve svém menu fotoaparátu. Zkontrolujeme, jestli máme plně nabité baterie, protože tahle funkce je velmi náročná na energii, a spustíme režim čištění. Další kroky bychom měli provádět v bezprašném a bezvětrném prostředí. Tím dalším krokem bude vyfouknutí nečistot z šachty fotoaparátu balónkem. Balónek by měl mít vzduchový filtr, aby jsme si do fotoaparátu nenafoukali více nečistot, než vyfoukáme ven. Pokud máte zrcadlovku, je třeba foťák nejdříve zapnout a spustit režim pro manuální čištění, aby se nám sklopilo zrcátko a my jsme se dostali k samotnému čipu. Pořídíme nový kontrolní snímek a porovnáme ho s původní fotkou. V mnoha případech budeme spokojeni a v dalším čištění nebudeme muset pokračovat. Tady sami vidíte, že ofouknutí balónkem a ultrazvukové čištění nám vlastně vůbec nepomohlo. Nečistoty jsou přisedlé a přilepené na čipu. Nezbývá nám tedy nic jiného, než přistoupit k chemické metodě. Já používám tento přípravek pro jednorázové chemické čištění. U nás ho koupíte za 180 korun a na eBay ještě levněji. Při koupi je třeba si jenom dát pozor, aby stěrky odpovídaly velikosti vašeho čipu. Já ku příkladu mám tyto stěrky pro plnoformátový čip. Nejprve použijeme vlhkou stěrku číslo 1. Stěrkou několikrát přejedeme přes snímač. Následně si vezmeme suchou stěrku a vysušíme, aby nezůstaly čmouhy.
znovu nasadíme objektiv a pořídíme kontrolní snímky. Původní snímek a snímek po vyčištění. Mně osobně se to hodně líbí. Na domácí čištění čipu jsou různé názory. Někdo vám řekne, že by to měl dělat pouze profesionál, a jiný zase, že si čip běžně čistí sám nasliněným kapesníkem. Pravda je jako vždy někde uprostřed. Pokud máte zrcadlovku a měníte objektivy jen velmi zřídka, pak zřejmě bude potřeba čip čistit jednou za 3 až 5 let a to si klidně nechte vyčistit u profesionálu. Ale jestli máte bez zrcadlo a často měníte objektivy jako já, pak se to zkuste naučit sami, vyplatí se to. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte like, můžete sdílet a chcete-li vidět i další moje videa, která vychází každý pátek v podvečer, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Těším se, že se společně budeme bavit fotografováním a úpravou fotek.